should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, já jsem minule zapomněl odprášit tohohle baklažána. Tam mi napřímo před mýma nohama, tam jak vyjdete po schodišti, to je takový typický ráno, že jo, vyjdete tady po schodišti a najednou prostě před vašima nohama mina. To byste nechtěli zažít, takový ranko, to by bylo dobrý probuzení. Co já si vezmu, tady do toho nemám náboje, tak takhle tu dvojí sílu, brokovnico. Brokovnico, no a tady je zase ta mina, že jo, tady musím, tak si tu vemu snajperku taky, jo, no, dobře, když... To je spojenec, já myslím, že to je nepřítel. Co, když se tu střílí, co to je? Odkud to? Dobře, teď jsem malinko zmetěný, ale nevadí. Chytej. Špíno. On to nechytil ani. Díky za granát. Bum. Vedle. Jsme na tebe ze dvou stran a jsi sám, chlapče, promiň. To ti nevíde. Extin. Já nevím vůbec, co si mám teď vzít za zbraně, teď jsem už takový jako... Co to je, sakra? Zase azbuka, to já neumím číst, já to čtu prostě, jak to vidím foneticky. Traunohab. To znamená to asi špital, ale já to neumím přečíst, ty azbuce. Počkejte na mě, no spíš ty počkej na nás, ty jsi před náma. Kdo je to zabít těma raketama? Tam najednou přilítne od někud raketa. Jo, tamhle máme ještě spojence, čau spojenče. Tu vole, ta si nebere servítky s tím raketometem, jak tam kropí. Well, trošku overpowered, naši kamarádi, neříkám nic. Trošku hodně overpowered, kamarádi. Co? Co? Jo, oni se slaňujou, postarejte se o ně, já na to nemám náladu už. Na tyhle ty hovna. Tamhle, aha, tamhle něco bouchá. Střílem na slepo. Hoďte tam ty rakety. Dělejte, střílejte tam z toho raketometu. Jo, já nemám tu druhou. Fok. Zapte je někdo tam v tom. Tam ještě jeden byl. Ty počkej, jak se dostal sem, hovardák. Čau. Já to potřebuju přesně náboje dobro. No konečně. No, když jsme tady. Tak pokecejte. Já se napiju. Masokombinát nám to neulehčuje, to se nedivím. Babiš a tak. Bez tak ten kombinát vlastně Babiš, že jo. Tak. Jdeme za tebou, frájo. Teď ho určitě něco zabije, ne? Úplně offscreen prostě smrt, nebo ne offscreen, ale taková jako skriptovaná, že někam půjde a najednou bude dead. Kde seš? Jo ne, on tady asi musí říct heslo. To je dobrý heslo. Ani ti nebudu říkat, aby sklapla. Hezký heslo. Nebude tu náhodou G-man někde schovaný? Ne, to jsou jenom jeho keci v kleci, toho nechci pana Kleinera. Tady je někdy nějaký bobičky storage? Tady je nějaký... my jsme zde uzdravený úplně, to nepotřebujeme lékárnu. A očividně jsem to už někdy jako vzal, protože nemáme ten achievement. Dobrý, přišla nám nějaká pošta? Asi ne. Co to je, sakra, tady je nějaký balíček. Když jsme ho zabarikádovali tohohletoho baklažána. Co to sakra. Jdeme pryč od tohohletoho prokletého místa. Asi máme háda mít nahoru. Kam jinam. Co se zase děje? To je vždycky takový, jako že prostě jdete nějakým barákem a najednou do něj napálí nějaký rakety s headcrabama, že jo? Zapal je. Co? Radši jdem odsud pryč. Hele. To jsou věci, kde se prostě prochází zombie, jen tak. Zabije. Zab ho, Alex. Dělej. Ještě pár kulek. Bacha, tam bude ještě druhý. Jo, on odprášili toho ke svýho kámoše, tak to je dobře. Promiň, že tě svítím do ksichtu, vadí ti to moc, viď? Vadí ti moc, viď, když tě svítím do ksichtu. Je to nepříjemný, opravdu, viď, Alex? Promiňte za ten můj...
To se nepropadne, ta podlaha. Promiňte za ten můj troll komentář. No tak jako čekal jsem, že se propadne, ale až za chvilku. Alex, krej mě trošku, plz. Děkuju, Alex, že mě kryješ. Ne. Ty, dobře mě to zabarikádoval. Já myslel, že mě to jebne. Ach jo, ale kolik jsem vyplýtval nábojů. Alex, děkuju, že mě kryješ, že jsi někam úplně utekla. Cením, oceňuju to, Bobe. Ne, fakt jako dík, no. Já jsem myslel, že tady nepadnu do té pasti, ale nakonec jsem do ní omylem sklouznul a ona prostě zdrhla někam. Čau. Nebo ji někdo unes zase, co já vím. Tak, pryč se závorou. Kam jdem? Tak, tady něco. Je tu něco? Nic, zatím. Co? Vidím Odesu. Teď je pomlouvaj to Odesu Kabič, to je ten, jak byl u toho majáku s náma, myslím, jak nám dal poprvé raketomet v Half-Life 2. To nevím, proč ho pomlouvaj, co jim udělal. Tady to se myslím taky propadne, nebo ne? To se nepropadne tady to, já, že to je takový rozebraný trochu. Takový schnilý malinko, ty prkený trámy. No, prkený trámy, ty vole, já jsem idiot. Už jsem měl trošku moc piv, no, v sobě. Ta prkená podlaha, myslím. Je trošku rozebraná. Tak, co nás čeká tady? A Eminem. No, a co jsme tím jako si dopomohli, jako že jsme spadli o patro zpátky a co teď? No, tak dobrý, tak vyřešeno. Tam se vám zabil několik zombíků a... Cože, že tady říkají, tady mluví něco jako nechybí mi doktor Brin, ale měl tam žongléře ve svý show. Vám už trošku jako jebka, vám už trošku hrabe, ne? No počkej, a kudy máme jít teda? No tady jsme přišli. Oni tu jedli headcraby. Že nechutnají prej jako kraby, headcrabové. No a co já to mám tady dělat? Já jsem se tam asi ale neměl propadnout, že jo? Tady je uměle nakreslený tohle ten lambda symbol, ale stejně tu není žádný jako doplnění. Já nevím, proč to tu jako někdo nakreslil. Já to myslím můžu nakreslit téčkem nebo nějak tak, to myslím bylo v Half-Life 1. Já jsem se tam asi očividně ani neměl propadnout, já jsem to měl obejít, že jo, Kiko. No jasně, jak jinak taky. Wow! Zab ho, Alex. Bacha, má granát, to nevidíš, že má granát, tak si blbá. Jo. Ty jsi nějak hrdo té akce, Alex. Ne, jestli je to tohle, my jdem na tu půdu, že jo, jak tam budeme muset raketometem sejmout toho lítavce. Toho letajícího ševce, že jo. Bez tak je to ta pasáž, to není v epizodě 2, to je tady, ne? O, ježiš, já se lek Barney, ty vole, jakový umouněný, jakový kominík zajebaný. Kde jsi byl v Ostravském dole, nebo co? Jsi přišel z Ostravských dolů, ne, zrovna. No ani chvilka klidu, super, našli nás. Ano, je to zase moje vina, jsem Gordon Schneemann, zase mě sledovali, promiň. You guys know about the evacuation trains, right? Yeah. Yeah, well, we've been planning to make a push on the train station. Jo, teď nám povídá o tom nádraží. Chicken ship Metrocop was having second thoughts about defending City 17. If Gordon and I took a separate route, we could draw the combine away from you. That'd give you a chance to get the trains filled up before we get there. Jo, teď budou jako plnit ty vlaky ještě bez nás, ale potom tam jim stejně budeme muset pomoct na ty posledních pár civilistů, kteří tam půjdou, tak je budeme muset stejně jakoby coverovat. A to bude jakoby závěr epizody 1. A co pak to dostaneme tady? Zase jako asi v půlce epizody 1 dostaneme konečně páčidlo. Ikonická zbraň Half-Life je jakoby série a my ho dostaneme až teď v polovině epizody 1. Jak nám ho hodil, jak psovi, tyhle to páčidlo. Tu máš. Jak psovi nám ho hodil prostě, na, tady máš prostě, whatever. Ach jo. Tak teda na nádraží, proč tak hulákáš, whatever, boom.
Tak, takže teď máme jakoby odlákávat ten masokombinát od nich. To je vrtulník. Jo, je to asi ta pasáž, kterou myslím. Teď asi bude, teď budeme muset asi snímat buď to takový ten lítavec, nebo ten vrtulník, jak teď budeme na té půdě. Ale nejsem si úplně jistý, jestli to tady v té epizodě 1 nebo v epizodě 2 až. A whatever. Zapij Alex. Jdou po tobě, doufám, máš nekonečno nábojů. Jo, dík. Madonna mia, já jsem se lek, a on je furt živej ještě. Tyve, kolik jich tam je? Tam bude bez tak ještě ten, ne, toxický zombík úplně, s těma čtyřma cestujícíma na rameni. Ne, ale mají ho tu jako rozebranýho, no, toho týpka. Ale nejsou na něm. Já jsem ten granát odstřelil a nevím, jestli to bylo úplně to nejlepší, co jsem kdy udělal. Dej mu do koulí zase, Alex, jako je tvým zvykem. Dobře, že jde po ní. Dobrá. Co je? Nějak se to tam začíná hemžit. O, vrtu. Jo, proti tomuhle tomu idiotovi budem za chvilku bojovat, až to tu projde nějak. No, tohle to odstřelím, já vím, já to umím. Odkud? Zadu? Ne. Ufu! Ty vole, musíme rychle přejít na druhou, on se vrací, ten lítavej krám. Jo, teď nám tu nedá pokoje, teď budeme procházet nějakým tím rozbitým špitálem, ne? Teď jsme v hošpitálu a on nás tu bude ostřelovat, myslím. Jak říkám, Half-Life 2 mám projetý originální, ale tu epizodu 1 a 2 tu jsem dohrál, myslím, v obojí tak dvakrát a ještě před mnoha lety, takže si to úplně nepamatuju. No, nepovídej, nemocnice, jako bych to neříkal, že jo, před 5 vteřinama, Alex. Tak, zamčeno, ono je to lepší, když jsou ty místnosti zamčený, to je jako v Resident Evilu. Jste rádi, když je vlastně někde zamčeno. Tak, jo, musíme se klidit pryč od zraku toho lítavého šmejda. Jo, on je tam teď trošku porube, ale vlastně jenom zombíky, no, ne vojáky, protože ty vojáci jsou kombinát. No, tak se tam vybijte navzájem, já si počkám, kdo bude vítěz, tak ten se to rozdá se mnou. Alex trošku taky zapojí ruku k dílu. Já se napiju. Ale počkej, my vlastně víme, že může umřít, že jo, Alex? Z původního Half-Lifeu. Tak prosím tě, snaž se trošku schytávat méně ty kulky, jo. Ale vypadá to, že heslo OK. Dobře. Jo, tady bacha na ty okna otevřený. Atmosféricky, jak tady střílí prostě ten lítavec. To je živý, ne, tamhle to. Jo, to je živý. Tady to je, ale taky živý to vedle nás, ne? Jo, hodně je to tu živýho. Tady se to přímo hemží životem. Na, jsme o něj rozlouskli lavičku. Přesně, běž do akce, Alex, pojď do akce. Sakra, tam jich je nějak moc. Já ti trošku pomůžu, když budu moct. Když zrovna budu mít maximum nábojů, Alex. Hele, tady do toho mám maximum. Jo, je tam furt. Furt je tam. Co to je? Obrázek ničeho. Taky mám tady doma podobné obrazy. Wow, furt tam je. Furt o sobě dává vědět, že nemůžeme jít nahoru. Co to tu je, ty vole? Flavia? Nějaký bělidlo nebo co? Nebo mouka? Tak. Tady asi... OK, tady je trošku víc světla, než bych si přál. Nepotřebuju takovou tmu, jakou byla na začátku, ale... Když jsme procházeli to si... Jo, je to tady, samozřejmě, jo. Tak jsem to uhádl dobře, je tady ten souboj s tím lítavcem, takže tady to uložím natvrdo. A do tohohle partu ještě určitě ten souboj dám, protože natáčím 14 minut. No, 15 skoro. Tak, nová hra. No, a teď mi držte kouličky, no. Uložit. Showtime! Jo, tady se snaží tenhle ten, ale nevydrží dlouho. Tak, puš mi to, už jsem mrtvá, nebo mrtvej, nebo já nevím. Tak, dobrý. A teď musíme být opatrný. I'm trying to hunt a rabbit.
Tak opatrně bacha na ty díry v podlaze. Hezký krok ale tady udělaný. Škoda, že bude za chvilku úplně v hovnech. Tak teď moc tu prostřílí. No, tohleto propadání taky mám hodně rád. To mi položil značnou otázku. Tady myslím ho musím sundat. Kde? Kudy? Kudy? Opatrně, opatrně. Tady je, teď někde, tady, teď vlevo. Ou! Vymřít. První úspěšná, ukládám. Jo, nesestřelil to, dobře. Druhá úspěšná. Kde byla ta krabice? Já nevím, kde je ta krabice s těma nábojema. Tamhle. Jo, pojď. Dej mi to. Musel spadnout dolů. Teď bude komentář takovej nejistý, takovej spíš jako, že žádnej skoro. Kde je? No, vždycky slyším, po kom pálí, tyhle. Tak snad pálím na jistotu, ne po někom. Já nevím. Co je? Můj jebe? Tamhle je. Já potřebuji, aby trošku rozebral tu střechu, abych na něj mohl i já, ale nepotřebuji zase splitvat rakety. Odkud? No tak... Aha. Dobře. Tamhle, aha. Tak pojď, už máš třetí v sobě, schytá jich asi tak 7, nebo 6, nevím. Kde se bere vždycky? Dobrý, ještě máme jednu, já se teď jdu pro ty rakety. Náhradní. Fok. To je docela těžký tady kličkovat na těch trámech, když nevím kam šlapu. Tak, teď tě mám. Ty špíno, ty už se popukal, jo? No, teď to tu ještě rozebere ten krok celý. Ty vlodík. Přesně tak. No tak co by si řekla na nějakou menší odměnu z rozepínání kalhot? Dobře, tak ne. Žádný rozepínání kalhot, jo, Alex. I když já nevím, jak bych se z toho v obleku dostával, to by asi bylo trošku složitější. Ale tvoje přání je mi rozkazem, jako klidně do toho ještě jebnu páčidlem. Aha, to byla jenom distrakce, já jsem, oni teď přilítli na nás normální vojíni. Já jsem do toho jebnul páčidlem a najednou tu máme další skvadru. To šlo, ale šlo to líp, než jsem čekal. Čekal jsem, že budu mít tak 3 smrti minimálně. 3 restarty. Vidím tu ten zpropadený laser. Co já mám dělat? Já můžu možná přitáhnout krabici, to je asi nejjednodušší. Bum. Překvapení za rohákové. Zárožní překvapení. To hodím. Jak to, že mi to nic neudělalo, ten výbuch? Já jsem se teď chvilku lek, ale... očividně dobrý. Tak, promluvíš se něco, Alex? To by byly lékárničky, našla jsem brokovnici, konečně máš taky něco lepšího, že jo? Já teď se budeme, myslím, protloukat tou nemocnicí, kde bude plno zombíků. No jo, už to jede, už to roztáčí, nachytejte. Hořte. Já si tu položím minu, odložím jí. Už jste tu přichystaný za rohem. Ještě někdo? Ne. Tyhle, ona to i tak pěkně sexy nabíjí, tu brokovnici. Hotová Sára Konrová. Tak co, tady někdo? Ne. Jak to prostě... ta klišěcí mina, jak se snaží. Mám to tam hodit? A počkám, jak to dopadne. No, tak dobře, tak na. Au. Další jsou tady. Ha,
Kdy tu prostě dávám na tu hromadu, to je jak žhavý výstřely. Skóre jako Robocop. Jako v Total Recall. Nejkrvavější film všech dob. Jo, už jsou tam jenom zombíci. Zavíráme vrátka, zombíky nechcem. Aha, ono to nejde zavřít. Postarej se o ně. Jak to, že jsou tam ještě vojáci? To je takový můj klasický trik, když oni hodí granát a já jim ho pošlu zpátky. Řekl bych, že se to vyřešilo samo skoro. Ou, rychloň. Rychloň je zapálený pro věc. Bacha na něj. Střílej. Já si nechci plejtvat, ty máš nekonečnou náboju, já to kryju ze zadu. Dobře, Alex. Zabíjíš? Tady je někdo? Tuky tuk. Monstra. Nikdo? Běž ven, uhni. Co to? Aha, tady se někdo vyloupal ven. Odkud je ta střelba? My už jsme měli po cestě tolik brokovnic, ale Alex konečně v nemocnici napadlo vzít si brokovnici. You smart girl, you smart. Tak, co pak nás čeká tady? Tady je nějaký operační sál, tady operovali toxického zombáka. Z něj sundávali bez tak ty toxický headcraby všechny. Tu, tam ještě někdo vysílá ty pulzní koule. Běž tam, Alex, běž první, dámy první, na. Teď tam půjde a umře, že jo, takový game over najednou. Ale jo, co tam dáváš? Já tu jdu za roh, zapálím si cíčko. Jak když se jenom prostě přišla ke mně podívat, ne jo, Gordon si tu v pohodě, tak já zase jdu do akce. Běž tam. Dobrý, oni se tam vyrubou nějak navzájem chvilku. Chytej takhle jeden granát, bum. Si nějak rozběh tenhle ten šulín. Střílej. Tak tu zase slyším ty miny, jak se tu někde hejbou. Dělej, střel ho, Alex. Než mě dostane. Tak. Tak to bychom měli. Tady nechám minu. Tady slyším nějaký... Jak z mafie, kdyby to dělal Tommy, ne? Thomas Angelo. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. To je tady, ne? Wow. Děli, zavři to zase. Never mind. Asi si s nima poradíš, Alex, já to nechám na tobě. Kdo tu po mně háže plechovky? Na. Tak to jsme dva, Alex. Já taky zrovna jako toxický headcrabby nežeru. Jo, to je moje mina. Chvála bohu. Ale tady by mohlo být už něco, když už jsme tu prošli tu anabázi tím, že tady tam na nás spadlo překvapení, tak už by tu mohly být nějaký dárky, ne? No, to je bezva. Náboje do kuše, kterou nepoužívám. Ještě se to odvalí, ne? Někam. Jo, já už myslím, že to půjde přes texturu. Kolik natáčím? 24 minut, no, ještě kousek, ještě možná projdeme tu nemocnici někam. Jo, bacha, tady se na nás chystaj, oh damn. Pojď pryč, Alex, tam to prolomí. Já už jsem hrál Resident Evil, všechny díly Resident Evil, já vím, že tohle to je prostě typická past, jakmile tam jdem, tak se to prolomí ty dveře, já to znám. Jak bychom to udělali, co bychom si vzali? Nejlepší by bylo, kdyby jsi tam rovnou vzal jeden z těch, ten granát. Volí tam ještě ten toxický idiot. Super. Jak to udělám tohle? Teď najednou si ty dveře vylomí. No, z koulí si na mě nepřijdeš, chlapči. Střílej, Alex, snad ti nedošly náboje. Tak, copa je tady? Oh. Zásoby, beru. Už to, fup, já to věděl. Rychle, Alex, zdrhej. Zdrhej, kryjeme to. Ustupujte a kryjte to. Jo, on už háže tyhle ty toxický týpky.
To zkusím takhle trošku pořešit tímhle. Řekl bych, že vyřešená věc. Co vy na to? Dám to tak do těch 30, no. My máme 25, už hrajeme tak 30 minut, no. Jo, a tady budeme muset, myslím, vyřešit jednu prekérní situaci s takovým, jakoby, on to není boss fight vyloženě, ale je to takový mini boss v tom smyslu, že na nás půjde jakoby hodně těch zombíků, mám takový pocit, ona teď s náma nepůjde. No a my musíme tady skočit do díry, až po tobě. Ty jsi ale gentleman, Alex, viď? Ty jsi gentleman, místo aby si šla se mnou do každých nesnází, který nás tu potkají. Tak, showtime! Ano. Jo ne, počkejte, tady ta lokace. Tak to jsem si splet úplně. No. Ale ne, Gordon Schneemane, jak se ti tohle mohlo stát? Jo, radši uteč, Alex. Než tě střelím do hlavy. Za tvoje kavalírství. Ale jo, já jsem ho tu z nějakého důvodu tušil, už jsem to dlouho nehrál, ale tady za tím rohem jsem ho fakt jako vyčeníchal šestým smyslem. OK. Já to tady utnu, myslel jsem, že jsme v úplně jiný lokaci, ale tak dokončíme tuhletu zombie nemocnici příště. Pokud se vám líbilo, víte co máte dělat, dávejte tam lajky, pište nějaký fešný komenty, sdílejte mě, koukněte na můj facebookovou stránku, dejte odběr mýmu YouTube kanálu a v příštím partu se na vás těším. Čus! Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.